Před turnajem se všichni soutěžící pečlivě rozcvičovali na žíněnkách. Tohoto velkolepého klání se zúčastnilo 31 družstev s 250 soutěžícími. Turnaj byl s mezinárodní účastí. O slavnostní zahájení se postarali mažoretky, které si připravili pro tuto příležitost pěkné vystoupení. Poté již konferenciér vyzval jednotlivá družstva judistů, aby předstoupila ke slavnostnímu nástupu. Obsazení turnaje bylo velice silné. Svědčí o tom i účast známých judistických oddílů, jako jsou USK Praha, Baník Ostrava, Hradec Králové, Karlovy Vary, Mladá Boleslav, Jablonec, Chomutov a v neposlední řadě samozřejmě oddíl Kralupský. Ze zahraničí tu vystoupil judistický oddíl z Berlína, který patří mezi nejlepší oddíly v Německu. Jako čestný host se turnaje zúčastnil úřadující mistr světa v kickboxu Luboš Šuda, který žije a pracuje v Kralupech nad Vltavou. Podrobněji jsme vám ho představovali v minulém zpravodajství. Dále byl přítomen trenér ženské reprezentace Pavel Petřiko. Radka Štusáková, přebornice v judu, která se umístila na 3. místě v Evropě. Josef Věncek je na 9. místě v Evropě. A Pavla Pěchovičová rovněž na 9. místě v Evropě a na 12. místě na světě. Na zahájení se přišel podívat i zástupce starosty pan Rudolf Kasikrt. Startující byli mladší žáci a žákyně ročník narození 1986-87 a starší žáci a žákyně ročníky 84 a 85. Tyto věkové kategorie byly dále rozděleny na hmotnostní kategorie, kterých bylo u mladších dětí 10 a u starších 8. Úroveň turnaje byla velice vysoká, což se dalo předpokládat už kvůli účasti známých klubů. Z kralupského oddílu juda se na mládežnickém turnaji nejlépe umístila Lucie Chytrá, která ve své kategorii obsadila 1. místo. Dále pak Míša Bělohubá, ta obsadila 2. místo, stejně tak jako Vladimír Gordík. A na 3. místě se ve své váhové kategorii umístila Lucie Sochorová. Ceny vítězům předávali zástupci sponzorů pan Beznoska a pan Bartoš. Organizátoři velice děkují všem sponzorům za jejich podporu. Vzhledem k velkému úspěchu akce a vysoké úrovni soutěže všichni doufají, že se tu za rok judisté opět setkají.